Já vás vítám u tohoto videa, dneska se podíváme na to, jak to má Adela teda s najmem, ono, nezdá se to, ale za 6 dnů se má stěhovat a zatím to nevypadá moc nadějně, na to, že ten byt má vystěhovat. Další věcí, co se tady podíváme, tak jak komunikuje s těma makléřama, nebo s těmi makléři a poslední věc, proč si na portálech z prací založila údajně profil, jo, nebo... Jak si ho založila? Jdeme na to. První se podíváme tady na to. Jo. Tady je vidět nějaké. Vy si to můžete přečíst, můžete si to pozastavit. Já vás to nechci, nechci s tím zdržovat, navíc. Uh, toto, jako Ale mě spíš jde o tu reakci té Adély. Jo. Kdy uh, už ten člověk, který tam jí píše, tak jí vyloženě jako tak jako jenom tlačí a nic z toho jako asi nebude, protože všechno to, co tam píše, je strašně dlouhá doba, než se dokáže zrealizovat. No. A vymáhat skrze exekuční příkaz na váš bankovní účet, tak to je doslova. To musíš na soud, soud to musí schválit, pošle jí pohledávku, ta, tu pohledávku, když ona nezaplatí, tak ji vystaví exekuci a až exekutor podá exekuční návrh na obstavení účtu, tak teprve tehdy jí obstaví účet. Jo, a to se, to se nezdá, ale tady tohle je třeba horizont rok až dva. Doslova do té doby už si myslím, že Adela sítí nebude. Jo. Takže to je jenom tak, jako, že ten člověk, co to píše, má dost smyšlené představy o tom, jak co dlouho trvá, takže je to, ale je to, nádelu to je evidentně dobrý tlak a proto tak jako vyletěla z krabičky, jo. Ale zaspat, zase ona, ona pokaždé, když někda, někam má jít, tak zaspí. Ona, když šla do partičky, zaspala, jo, Když já ještě ani nevím, počkej, kde to, kde to ještě šla. U Soukupa mám pocit taky, to říkala v, na, na nějakém streamu, že zaspala, ale že to stihli, jo. Tady má někde jít, tak zaspí. Ach jo. Jo. Uh... Jo, když si to přečtete... Tak, slyšno pulcování do vám, měli jsme spolu dohodu, která ho, kterou jste vyporučila, takhle to mezi realitkama chodí a musím jim to říct. Vaši povinnosti je dorazit a nebo se případně omluvit jeden až dvě hodiny dříve, tohle je teď váš boj, já vám chtěl pomoct. Smluvní podmínky, které jsou pro vás povinnosti, značí, že musíte proplatit čas a energie vyložený, naši, vyložené, vyložený naší společnosti. Pokud tak neučiníte v pondělí, to předávám soudu a exekučnímu zprávci. No, tak... E a ah, já za to nemůžu, že jsem zaspala. Měli jsme. Měli budete jen nějakým právníkem nebo exekucí. Jako nic platit nebudu. Fakt, jako už toho mám dost. Já opravdu potřebuji prostě bydlení. No jako. Adela je hloupá, to je ten problém, že Adela je hloupá a něčemu takovému uvěří. Pokud nepodepsala vyloženě smlouvu, kde je stanovena nějaká pokuta za nesto nedostavení se, tak jí to může být úplně vyloženě jedno. I to může být úplně šumák, co tam ten člověk píše a už jenom to, opravdu, než se dostane od nějakého, od nějaké prostě dlužné částky k tomu, že vám obstaví účet, tak to fakt trvá dlouho, no, fakt to trvá dlouho. Takže navíc ten člověk vás první musí vyrozumět v rámci těch toho dobrého mravu k řešení dluhu, nebo jak se to jmenuje. Ono se to v té právní štíně jmenuje úplně jinak, ale vím, že nám to vysvětlovali trošku jednodušeji, když jsme měli jako to. Že ty prostě musíš vyrozumět, když ti někdo dluží, no, tak ho musíš vyrozumět, aby on to věděl a on má potom čas na to, aby ti to zaplatil a pak to teprve můžeš dát na soud. Soud toho člověka taky znova vyrozumí a pak má nějaký čas na to, aby to zaplatil. A když to nezaplatí, tak to jde na uh, uh, exekuční soud. No, nebo respektive z uh, se vydává plat, platební příkaz, uh, a pak se zahájí exekuce. že ten člověk stále nezaplatí, jak se zahájí exekuce, a pak se teprve. Uh, to... A teď vím si, že jenom od zahájení exekuce, nevím, jak dlouho to může být třeba 3-4 měsíce, než vám moc obstaví účet. Slatou to už ta tady, jadela, ta tady, vesak ani nebude. Už, už ní potom nic nedostane, že ona bude v blázincu. Ah. A kdo může za to, že jste zaspala? Jen píšu, jak to teď bude probíhat, bydlení jste mohla mít, kdybyste byla zodpovědná, bohužel to nejste, tak uh, bydlení si seženete sama, ale myslím si, že v Praze nepochodíte. Jestli nezaplatíte náklady realitní kanceláře, protože žádný makler s váma nebude chtít spolupracovat po tomhle, co jste udělala. Kdybyste opravdu potřebovala bydlet, jak tvrdíte, byla byste víc zodpovědná. Tak v neděli prohlídka, prosím. Když zaplatíte cestu předem, tak jsem schopný na to přistoupit. Už tak dopředu na to jinak nepřistoupím. Je to dráhý, dráhý, dráhý je to. Ale tak jako tak zaplatit budete Tak jako tak zaplatit budete muset Buď exekučním příkazem s úrokem nebo ne Kdo mi zaplatí dnesní cestu 80 km tam a zpátky zbytečně slečno Pulcová Mě nebudete vyhřešit Exekucí To je slovo které je strašně špatné pro YouTube jo Pro toho tak jako komolím Mléčnou Šulcová ti není vyhrožována. je jedno. To tam bude žlutý. a oznamování o zahájení soudního procesu. Že? Nemůžeš doslova zahájit soudní proces. Jo, přes Instagram. co, tohle? Hej, tohle se sešel člověk, který je hloupý, ale chce z Adely vytřískat prachy? z Adelu. To, to, bude, to bude ještě terno. Uh, budete tady něco říkat o soudu, dáte mi pokoj jak si rozhoduje a uh, myslíte, tak vám přeju uh, hodně, dosti štěstí se zhaněm byt, uh, bytu plus. musím uznat, že jste stejná potvora, jak na internetu, možná i horší realitní makléři v Praze už o vás ví, takže obydlení v Praze můžete takže obydlení v Praze můžete zapomenout o Ježíšmaru, hej ty tam věd, to je tak každého svého štěstí strujce. Až vám přijde dopis exekučním exekučním příkazem, ještě si ráda na mě vzpomenete. Doslova, hej, tohle, tohle je člověk, který buď, buď je absolutně neznalý tomu, jak to funguje, anebo je to člověk, který chce Adelu prostě jenom zahnat do kouta a ona taky neví, jak to funguje. A když člověk slyší exekuce, jo. Tak z toho má hned stresy, jo, a to. A právě proto, i když tam jako, Stát si to může komukoliv, jako, podepíšeš uh, hloupou věc, jako, že někomu ručíš a můžeš přijít o všechny, o všechny peníze, jenom protože ten člověk to neplatí, jo. A tak dále, to je celkem jedno, jo. Je tam ještě něco zajímavého? Jo, ještě, jo, ještě ne, ne to už je na začátku. No nic. Tohle jsme měli nějakou konverzaci, nevím. Opravdu tohle je jen na internetu. Kdo ví, co je na tom pravda, protože ty, tyhle konverzace, to se fakt jednoduše falšuje. Fakt to je... To máš takhle. No každopádně, my se ještě teďka podíváme na další konverzaci. Jo. A pak se podíváme ještě na to, jak, jak má, tu, jak má ten profil na tom, na, té, na tom portálu té práce. Tohle jste asi z největší pravděpodobnosti už taky viděli. Jo, ale je to na profilu Vito Settini. A ah, ten člověk je sám o sobě taky docela, jako, hm, jak to říct, odpad internetu. Takže asi tak. Jo, on se si nějakou dobu paktoval tam s tou Sebrankou a měl potom na sobě docela, docela pěkný, pěkný průšvih s tím, že uh, sdílel Nahé fotografie uh, Nedospělých slečen jo Tak to řeknu ať Doufám že to pochopíte Jo A To mi přijde jako ne neskutečný neskutečný odpad a ten člověk je prostě já jsem se s ním jednu dobu i hrotil ještě a to je, to, je, to je jedno úplně Jo A My se teda podíváme na jako co sdíla na svém profilu Jo ale Tady, tady, mám hodně velkou skepsi v tom, že to sdílel právě on, protože za A, buď to může mít úplně vymyšlené, že tohle se vůbec ne, nenapsalo, nestalo, anebo taky to může být, že to dělá jenom pro, pro, jako vyloženě e, trolling a tak, že a to je jedno, e, šupaholik nemá na nájem ani na kauci, takhle vypadá vchod, je tam kamera, kódy, kamery, 30 tisíc měsíčně se vším i s pojištěním, kauce jeden nájem, smlouva na rok nebo na dobu neurčitou. Nešlo by tu kauci dát na splátky, já jsem počítal, že nájem zaplatím až v lednu. Jasně, že se, za, e, jasně vše záleží na asi domluvě. E, ještě jste se ptala, kde to je, Františka Janci Praha 10, máme, ještě máme tři byty v centru a tam je cena úplně někde jinde. Pejsek je vítaný, v okolí je nádherná a klid, nikdo vás nebude otravovat asi. A? No, asi otravovat. Uh, tak já ho beru a nájem můžete počítat, že... A nájem počítat, že budu platit až v lednu za prsa. <laughs> nájem za prsa bude platit až v lednu. Za Zaprosi... Ej, to, je nejlepší přeřek, co tam je. <laughs> Klidně v únoru, jak budete moc, prohlídku můžeme mluvit na zítra. Už tohle je zvláštní. Klidně v únoru, jak budete moc. No, tohle vám většina náj... jako majitelů ani neřekne. Jo? Dobře, paráda, děkuji. Ano, v kolik se vám to bude hodit? Mohu celý den, asi nejspíš. Odpadne, jsem, jsem dnes celý den v druhé práci. <laughs> jo, jo, Adelo, ty máš druhou práci, jo. RF je úžasná druhá práce, jako, no, to je jedno. A zítra budu spát. <laughs> Jasně, tak třeba v 15.00. Co v 16.00, dobře ještě doufám že nebude že to nebude žádná sranda <laughs> teď to tady trošku nedává smysl asi možná vystřihu tu konverzaci jako takovou jo to je celkem jedno můžu vzít mě nebo vypnit a místě záleží na vás protože říkám já teď úplně na tu kauci nemám žádný problém na splátky to dát to kauci nechat. A žádný problém to na splatky dát tu kauci. Nechce a přitom prý se to občas dělá. Cože? energie budou psané na mě, pokud byste přepisovali na vás, tak by byly dokrát dražší. Dobře, v pohodě. Jasně, kauce na splatky je v pohodě. Tak paráda, díky. A první měsíc budu na, uh, pla, platit až v lednu za prosinec. Já se radši ptám, protože všichni chtějí už na, teď nájem dopředu. Jdu se upravit, snoubojenec pak koupí bolta. <laughs> Jasně, můžete zaplatit prosinec až v lednu, domluvíme se. Já mám radši, když se to platí dopředu. Nebo respektive já platím, já platím ten měsíc, co tu bydlím, tak ten měsíc platím. No? Jako kdyby. Ale uvažoval jsem, že bych panu domácímu poslal jako jeden nájem dopředu, ať platím jak kdyby dopředu, ať mám jako klid, ať bych jako... Že jak, něco se stane a víš, že máš měsíc v cajku. Jo? A... Dobře, jdu se líčit, tak tady on někde jel. To moc nechápu. Jo, part 2. Čekám na vás tu, můžete prosím už přijít, jsme dole 15 minut. Já už nemám peníze na taxík zpět. Ne, to, to si já srandu. Prosím, opravdu je to drahý ten taxík a teď na to nemáme, musíme šetřit. Pojď dolů. <laughs> Ty prostě že... Myslím si, že ten člověk třeba by měl autonehodu nebo něco takového, může se to stát, jo, nikdy nevíš. A prostě najednou, pojď dolů, pojď dolů. Uh, no, nikam nejdu, nebo někam nejdu, uh, drahá. Děláte si srandu, jak jako, musíte přijít. Jdi prostě, Adela. Adela, celebrita, prostě musíš přijít dolů, Jak naklušeš, jinak dostaneš. Měl jsem jet s váma zpátky domů, nemůžete mě tu nechat s přítelem, opravdu nemám na cestu zpět, to snad nemyslíte vážně. Zle. volám policii. <laughs> prostě voláš policii, že ti nikdo neodvezl domů, jo? Tak to chci vidět, co ty policajti ti řeknou. Ti odvezou rovnou do blázince. A ah, už se prober z diskotéky, nikdo ti nepomůže. Zmrzni. <laughs> Jak se máme dostat domů? To snad nemyslíš vážně. Já si to nemůžu dovolit tak drahého taxika. Doslova vyděláváš 100 000 měsíčně. 100 tisíc měsíčně jo, M jako minimálně. Ty si nemůžeš dovolit jedno, jednoho tak slána, jo. Ale jak prosím tě, vem ten TikTok, zahoď ten telefon, jdi do práce a zkus si, jaké je to třeba vyžít za 20. Ah. To je fakt. Potřebuju. Uh, potřebuji někdo Teďka oček. Jestli něco najdete, tak se ženu majitele a nechám vás vyhodit. Můžu všechno, mám lidi všude, nikdy si nenajdeš pronájem, víš? Nikdo ti to nedá? Hej, to je hlo, třes, kvalita lidí, prosím vás, když už něco sdílí, tak to sdílejte aspoň pořádně. Potřebuju někde bydlet, tohle nemůžete. <hým> Nemám na toho taxika, chápete to. Můžete bydlet třeba v Chánově za 4000 tisíce měsíčně. Určitě ne. Nemáte na taxíka, ale na taxíka a kávu v Paládiu, jo. Nebo na tašku, asi. Tašku a pa, kávu v Paládiu, Když mi ten byt nedáte, tak uh, zavolám policii na vás. Jak se máme dostat domů, asi jste nás podved. Když mi ten byt nedáte. Tak na vám policii. Já mám takový hloupý pocit, že to není komunikace s Adelou. Nevím, nevím, jako mě tam něco prostě nesedí. No každopádně, jdeme se podívat teda. Tohle byly takové konverzace s těma, těma, s těma makléřama, ono to je, z toho to složité, protože ona se, já jsem, mi se do ruky do samotného dostalo, dostal e-mail, který psala mému kamarádovi, protože má na pronájem byt. Jo, a to byl otřes. To byl vážně otřes, co... co ona tam píše. Jo. Do těch... do těch in, do těch inzerátů. Ona si vůbec neuvědomuje, jak to působí. Ona působí prostě jako negramotný... Jo, božka, ona je negramotný, hloupý člověk. Jo. Uh, s vysokým egem. Jo. A to potom máš strach takového člověka prostě do toho dát, jo. Co ti tam bude dělat, jako? Vytrhá parkety a udělá uprostřed oheň? No. Udělá si z toho sluj. Jo, takže tak, A... tak, tak, máme tady Adelku Pulcovou, jo, takže, my se na to jdeme podívat, takže, Adelka, jo, chce práci, A... Má to na nějakém seznamo seznamovacím profilu, co se týče práce, jo. Takže aktuálně nemá zájem o pracovní nabídky. Nemá, jo, ale měla to vyplněné, takhle to měla vyplněné předtím, jo. Praxe, e, TikTok, e, magistrát města Chomutov, živnostník, jo. A ona si prostě dá prostě do toho, si dá magistrát, že dělá na magistrátu, že tam živnostník, jo? Tohle nezachápeš. Instagram. YouTube. Jo? A ona dělala v nějakém T-Mobile, jo? Kdy dělala 6 měsíců, jo? To, to si všimněte si, že většinou všechny ty normální normální práce, kde nebyla pod nějakým dozorem, tak je 6 měsíců, 6 měsíců, 6 měsíců. Tady 4 roky a 6 měsíců. A to byla, to byla s těma rodičema a s tou její ségrou, nebo s tou mámou a s tou ségrou. No, tak tam máš t mobile, e-pojištění nějaké, operátorka, operátorka, prodejní asistentka v Zaře, kde prý nedělala skoro nic. Jo. Šatny dávání čísel. Že? Že? Má dávala čísla v nějakých šatnách, jo. To je brdo. A ani nevím. A ani nevím, že v Zaře je nějaká šatna, kde si můžeš odložit věci, a dostaneš číslo. A to je jedno. Soukromá školka, sluníčko, dobříš. jo. Takže asi tak. Já jsem si asi stáhl dva stejné. Jo, co má za kurzy, jo, takže to má pro pracovníky v sociálních službách, chůvy, zájmy, čtení knih, jo, občas, vaření, občas. Mně se líbí ty zájmy. Čtení knih, úklid, ob... pečení občas, vaření občas, poslouchání hudby, tanec, zpěv, koukání na filmy. Jo, jsme viděli to tvoje pečeníčko. Jo, technické znalosti, to mě nejvíc dostalo. Jazyky a technické znalosti, to mě... To je, to je perlička, to je úplně perlička. No. Španělština mírně pokročila, čeština výborná. když jsem četl ty zprávy po Adele, tak nevím, čeština výborná, teda totálně ne, jo. To je, to asi jako totálně ne. Španělština, všichni jsme slyšeli, jak ona mluví španělsky, to tak jako mírně pokročila, spíš bych řekl mírně nepokročila, jo. <laughs> Operační systémy MS Windows 8, 10, 11. MS Windows XP Vista 7, doslova, ona neměla podle mě ani jednou jako Windowsy, ani jednou, když ty furt kupuje iPhony, jo, takže asi těžko a běžná práce na počítači, textový editor MS Word, dobře, nějaká úprava základní tabulky tam vložit a tak dále, to asi umí každý, tabulkový kalkulátor MS Excel, kalkulátor, cože, co mě by zajímalo, co je tabulkový kalkulátor MS Excel, jo? To jako... <laughs> ona, totiž umí, on, on, ona totiž umí jenom tý, z toho Excelu, umí asi jenom nějaký tabulkový kalkulátor. Takže tam má, ta má tabulku, v tom má přednastavenou kalkulačku nějakýma e, příkazama, respektive rovnicema. A ji to počítá, jo? Takže v pohodě, jo? Takže to ona umí, ale zbytek prostě to... To ne jo, to je to je smula, to je pas. Jo, a tabulkový e, prezentační pro, program MS Powerpoint, jo. A to není moc co toho, když nechceš dělat nějaké pokročilejší efekty. Internetový prohlížeč a e-mail. Hm? MS Outlook. A teď se, teď největší perla, kterou jsem tam jako přečetl si. Grafické a konstrukční programy. Adobe Photoshop. A já se ptám, kde? Jestli ta umí ve Photoshopu, tak kde? Kde jsme viděli aspoň jednu dobře vyphotoshopovanou fotku? No slova, kdyby kdybys neměl filtry, tak to je otřes. A tak je to otřes i s filtrem. Ale Adobe Photoshop ani náhodou. Oh. Já, já, já bych tam neměl grafické skoro žádné. Respektive žádné, bo já neumím v žádném grafickém programu. Já se tak nějak... Plachti, plachtím se nějak s Photoshopem jenom na, na, miniatury, na videa. Ale konstručních programů tam už by bylo víc, no. Už, tam už by bylo AutoCAD už od roku 2015, mám? 2015. Já mám oficiální licence, že to to. toto. Takže oficiální osvědčení o mojem, o mojí specializaci. To musíš dělat každý rok. No to je představa o práci, jako co ona by si představovala, že by dělala. Chci pracovat jako administrativní pracovník, asistentka, dubbing, herec, herečka, anebo hlídání děcek, no, pracovník back office, call center, tanečník, jo, Tyme, to jsme viděli ty ta kráce. epileptický záchvat, vole, v přímém přenosu u soukupa, jako. No, vkládání dat do počítače, zpěvák, zpěvačka, je. doslova, zpěvák, zpěvačka, jo. Jsme viděli, co si předvedla prostě v tom, v Superstar. No, OZP, osoba se zdravotním postižením, OK, no. První stupeň, na neepileptické záchvaty, které mám od roku 2014 a zdravotní a další zdravotní problémy, ale mohu pracovat normálně 8 hodin denně. Ah, dobře, no. OU a PRŠ, a Chabařová, Praha 8, cukrář. Hm, dobré, tak jo. A tu je ještě na poslední to čtení Nevím, proč se mi to tak popřehazovalo. Uh, to je celkem jedno, možná jsem to na začátku udělal špatně. No, kromě toho, co jsme si přežili, tak tam má seriály, kreslení, malování, vyrábění, starání se o domácnost, procházky a výlety, posezení u kávy, starání se o Pejska a Reborn Baby, deskové hry, focení na mobil. Dámy a pánové, tohle je všechno. A já radši, já radši ukončím tohle video, protože já bych se musel tak a tohle vysmát. Prostě tohle není normální, řekněte mi, jestli tohle je normální, tohle není normální. Ta holka není normální, jo. Každopádně, jsem moc rád, že jste se podívali na tohle video, uvidíme se v nějakého dalšího videa, anebo už brzo na streamu, už brzo na streamu, už brzo na streamu. Mějte se pěkně, čus.